Stars are all watching you shining brighter than them somehow. Days have all faded and there's no more waiting for this right now. You're here, here in mine, in all. Ptám se tě tedy, bratře Jakube Kapusto, bereš si zde přítomnou sestru Miriam Minaříkovou za svoji manželku dobrovolně a z lásky? Chceš s ní žít podle Boží vůle v posvátném manželském svazku? Chceš ji milovat, vážit si ji, pečovat o ní ve zdraví i v nemoci, v dostatku i nedostatku a zůstat jí věrný až do smrti? Ano. Ano. Ať Hospodin vám žehná a chrání vás. Ať Hospodin nad vámi rozjasní svou tvář a je vám milostiv. Ať Hospodin k vám pozdvihne svou tvář a obdaří vás pokojem. Amen. Najednou z té malé, krásné, modrooké blondýnky vyrostla krásná žena. Chtěla bych ale říct, že jsem si více uvědomila hloubku a důležitost našeho přátelství, když jsem se před 4 lety přestěhovala do Prahy. Vážím si toho, že nás nerozdělili ani kilometry, ani náš pracovní život a ani moment, kdy už jsme to nebyli jenom my dvě, ale do našich životů vstoupili dnes už naši manželové. Miriam, za tých pár rokov už Jakuba dobre poznáš a vieš, že je to rozvážny človek a že keď sa pre niečo rozhodne, tak ako sa rozhodol pre teba, tak to myslí naozaj vážne a že stojí si za tým. Kubo, líbí sa mi, jak sa o Mirču staráš. Líbí sa mi, jaký vymýšlíš dárky pro Mirču. Jak si je potom sám vyrobíš. Líbí sa mi taky i to, jak si trpělivý, možná i díky tvé trpělivosti jste teďka spolu a my tady s váma.
A na záver by som vás chcel pripomenúť ten najznámejší text Láske v 1. Korintianom 13. kapitole. Nebudem ho čítať, lebo ho dobre poznáte. Ale prajem vám, aby vaša láska bola taká, ako sa tam píše. Naštudujte si. A dúfam, že budete na tento text pamätať aj v takýchto pekných chvíľach, ako je tá dnešná, ale aj v tých ťažších, ktoré určite niekedy prídu. A verím, že ak sa budete podľa neho riadiť, tak vaša láska naozaj vydrží všetko a prežijete krásny spoločný život. Kdo z vás je romantičtější? Takže rodiče. Aha, takže můžete odpovědět Kapustovi. Hezky. Poznáváš Jakuba? Vůbec ho nepoznávám. Další otázka je, kdo u vás bude hlava rodiny? Miri, nekoukej se, můžete odpovědět podle pravdy. Ano. Hezky. Teď je taková otázka, na kterou byste možná mohli odpovědět vy všichni, ale přesto se ptáme vás a rodičů. Kdo má hezčí zadek? Marcel má jasno. Kubo. Hezky.